Dneska jsem si sebou vzala pomocníka, který mi tady bude asistovat a bude na mě dohlížet, protože jsem strašně unavená a šance, že se těma nůžkama zabiju, je poměrně vysoká, takže panda mě hlídá. Ahoj, tady Suzana, já vás vítám u dalšího videa a tentokrát je to zase unboxing a čistě knižní. Ještě nevím, jestli vám z něj zase neudělám časozběrný unboxing jako minule, ale myslím, že ne, protože tentokrát toho mám tady docela dost. Mám tady celkem 4 balíčky, ale pokud se nemýlím, tak v jednom z nich jsou 2 knihy, takže je to docela výživné. Ve 2 balíčcích by měly být recenzáky a v dalších 2 balíčcích pak knihy, které jsem si objednala já a koupila za své vlastní penízky. Jako první mi dovezl balíček, v němž by měly být 2 knihy, které jsem si pečlivě vydražila na aukru. Oh, jsou tam. Takže na aukru jsem si koupila Stříbrné stíny a Rubínový kruh, 5. a 6. díl Pokrevních pout od Rachel Mead. Tohle je moje oblíbená série a tímto ji mám doma konečně kompletní a konečně si ji můžu dočíst. Jako další mi dovezl balíček, v němž by měla být kniha, kterou jsem si koupila na databázi knih. Ano, je tam, je to Mise zapomnění od Marie Dueñas, což by měl být takový vícevrstevnatý společenský román. Já jsem si od autorky chtěla už dlouho přečíst román, který u nás vyšel v češtině jako první a to byl Čas mezi šitím, ale tohle mě taky hodně jako zaujalo a když jsem to na databázi knih viděla, že ta kniha je úplně nová, což je, za 150 Kč včetně poštovného, tak jsem jako neudolala a musela jsem si to koupit a no doufám, že to jako bude dobrý, protože já mám tenhle typ románu jako ráda. Mluvám s vám za ty přeřeky, ale jak říkám, já jsem strašně unavená a prostě vůbec mi to dneska jako nejde. A už jenom to, že tady sedím a vyvaluju ty knížky, je strašně jako namáhavý pro mě, natož jako vám k tomu ještě tady něco jako říkat. Tak, jako další mi dorazil balíček, který jsem vůbec nečekala a myslím si, že je to jakoby omyl, že prostě mi tu knížku poslali dvakrát, no. Tak, tady jsou nějaký katalogy a tady je vzhůru nohama knížka a jsou to Hellboys od M.T. Meyer, který buď mi takhle nabouchla Česká pošta, nebo jsem je teď takhle skvébatila tím, jak jsem je dolovala z toho, co mi to vůbec nešlo vybalit. A já jsem tuhle knihu už od nich jako dostala na recenzi a jako už docela dlouho, jako někdy v létě a tu recenzi už jsem jako dávno napsala a odeslala. A najednou mi ta knížka přišla prostě znova. Tak a jako poslední je tady super lehoulinký balíček, ve kterém by měl být recenzní výtisk. A trochu jako váhám, jestli tam vůbec něco je, protože ten balík je opravdu jako ultra lehký, takže ta kniha buď je nějaká strašně jako odlehčená, taková cestovní verze, anebo je strašně úzká. Tak, kniha v tom překvapivě byla, nebyl to prázdný jako jenom karton a je úzoučka a je to paperback. Já jsem si z nějakého záhadného důvodu myslela, že to má být normálně hardback, ale tak jako mě je to v celku jedno. A měl by to být teda první díl série Vyvolená bohy s názvem Smrtící dotyk. Doufám, že to teda není naopak, od Melindy Salisbury. A možná je vám to povědomé, protože myslím, že Fragment použil původní obálku, jo, jsem si tím prakticky jistá. A já jsem tuhle knihu poprvé viděla jako na zahraniční booktube sféře, kde mě jako hodně zaujala, i když jako ty reakce na ní jsou takový jako trošku jako rozpačitý. No, ale tak když mám možnost si vzít na recenzi, tak jsem neváhala a mám ji doma. A jsem na to zvědavá, doufám, že to bude dobrý.
Tak, to by pro tento unboxing bylo všechno, celkem 5 krásných přívozků, ze všech z nich mám radost, i když třeba Hellboys už mám teda doma jako pro velký úspěch dvakrát, to se asi občas jako tohleto přihodí. A dejte mi vědět, jestli jste z toho něco četli, nebo jestli se z toho něco chystáte číst. A vůbec mějte se krásně a zase se uvidíme u dalšího videa. Ahoj! No jo, panda vám chce taky zamávat. Ahoj!